Před sebou máme první jednoduchou úlohu v Mentatu. Je to, jak vidíte, takovéhle plechové žebro. To žebro má na délku 5x50, to je 250 mm, na výšku 50 mm a je z plechu o tloušťce 2 mm. Je odlehčeno 4 kruhovými otvory o průměru 30 mm. A zatížení toho žebra je spojité zatížení takhle na té horní hraně toho žebra. Pokusíme se teďka v Mentatu tohleto žebro vymodelovat, zatížit a podívat se například na to, jak se zdeformuje nebo jaké v něm bude napětí. Takže se přepneme do Mentatu. Před sebou máme tady máme Mentat právě spuštěný. No a budeme to žebro postupně modelovat. Takže v první řadě začneme tím, že si v tom Mentatu nastavíme domovskou složku, do které se nám bude všechno ukládat. Takže tady začneme File, Current Directory a vybereme složku. Já si tady vyberu nějakou složku na disku D. Vy si vyberte samozřejmě nějakou vlastní složku nebo založte a v této složce potom se vám objeví všechny ty soubory. Máme tady zatím prázdný projekt, takže bude nejlepší, když ten projekt rovnou nějak uložíme pod nějakým názvem do té složky, takže já to řeknu, že to je třeba model-01 nebo model, to bude lepší, žebro, tak bude se jmenovat žebro, ok, takže teďka jsme to uložili jako žebro. V tom žebru samozřejmě zatím nic nemáme, jenom tam máme prázdný projekt. První, zvolíme si jednotky rozměrové, ve kterých budeme zadávat geometrii. Máme tady předvolené milimetry, tak ty milimetry necháme. Musíme si uvědomit, že Mentat není žádný CAD, takže zadávání geometrie je možná takové trošičku nepraktické. Velké úlohy bychom nejspíš modelovali v nějakém jiném softwaru a tu geometrii sem importovali. Teď ji ale budeme modelovat tady. Podíváme se ještě jednou na to naše zadání. Podíváme se na to, jak to zadání můžeme udělat. Vidíme, že to žebro má vlastně obrys v podobě lomené čáry a ta čára je definovaná těmi 5 body, které tam mám očíslované 1, 2, 3, 4, 5 a máme tam i jejich souřadnice, soustavy souřadnic x, y. Takže začneme tady v Mentatu tím, že tady v té první záložce Geometry and Mesh se tady přepnu, takže první záložka, vidíte tady nahoře Geometry and Mesh, zvolíme tady položku Geometry and Mesh. Vyskočí nám okénko, já si ho tady musím posunout tam, kam potřebuji. Skočí nám takovéhle okénko, které nám umožní zadávat, jak vidíte, body, křivky, plochy a objemy, dokonce uzly a prvky. Tak, takže budeme zadávat body. A budeme zadávat body, které máme na tomhletom obrázku. Jo? Vidíte, bod číslo 1 má souřadnice 25, 0 a 0. Jsme ve 3D, přestože budeme modelovat rovinou úlohu, tak jsme ve 3D, takže zetová souřadnice bude všude 0. Bod číslo 2 má 250, 0, 0. Bod číslo 3, 250, 50, 0 a tak dále, a tak dále. Tak. Takže v Mentatu budeme zadávat body. Klikneme na Add. Přidat bod. Tady dole vidíme, že se nás to ptá na souřadnice bodů, takže ten bod číslo 1 měl souřadnice 25, 0 a 0. Všimněte si, napsal jsem tam 3 čísla a ta čísla jsem oddělil mezerou. Enter. Na obrazovce se mi nic neobjeví tady, na té grafické obrazovce, ale tady v tom modelu se mi objevila složka z Geometry s podsložkou Points a vidíme, že tam máme jeden bod, ale my ho ještě nevidíme. No, to nevadí, zadáme si tam ještě ty ostatní a pak se na to koukneme detailně. Druhý bod měl souřadnice
250, 0 a 0. Vidíme, že pořád jsem v tom režimu zadávání bodů, takže chce to po mně další souřadnice. Můžu tady napsat 250, 0 a 0, odentrovat. Vidíme, že už ty body tady mám 2. Třetí bod má souřadnice 250, 50 a 0. Čtvrtý bod má souřadnice 0, 50 a 0. A pátý bod má souřadnice 0, 25 a 0. Tak, mám tam zadáno 5 bodů, ale vůbec nic nevidím na tom monitoru. Je to proto, že v tom standardním nastavení jsou body v Mentatu skryté, takže my si je teďka musíme odkrýt. Tady nahoře otevřeme položku View a položku Plot Control. Tady zase přemístím to okénko, abychom ho měli na očích. Vyskočí nám takovéhle okno a vidíte, že pointy, body jsou vypnuté. Já je zaškrtnu a udělám redraw. Nevidím nic pořád, ale pak tady můžu použít takový zoom tady nahoře a vidíme, že tady ty body už mám. Ano, podívejte. Nevím, který je který. Nemám je označené názvy nebo čísly, ale to můžu taky napravit. Tady vedle těch bodů v tom plot control můžu kliknout na settings. Zase musím najít to okénko, kde mi to okénko vlastně vyskočilo. Já ho mám tady. Zase si ho dám sem. A můžu tady zaškrtnout labels a dát tady draw. OK. A vidíme, že ty body mám očíslované. Takže to je těch našich 5 bodů, tak jak jsem si je tady usmyslel mít. Tak, teďka sestrojím obrysovou čáru, to je čára, která bude spojovat ty body 1, 2, 3, 4, 5, 1. Takže v Mentatu tady v té položce Geometry and Mesh budu teďka zadávat křivky. Křivek ovšem můžete zadat spoustu různých, podívejte, přímka, bézierová křivka, kubický spline, já nevím, tady různé oblouky, křivky, filety a tak dále. Takže my si tady v tomhle tom seznamu vybereme to, co už tam nejspíš bylo vybráno, line, což je úsečka, a zvolíme add. Podíváme se tady dolů a vidíte, že to je po nás chce line points, to znamená body, které tu křivku vlastně definují. No, buď můžeme napsat semhle 1 mezera 2, to znamená první křivka je daná body 1 2, a nebo můžeme nakliknout tu jedničku, dvojku. Takže já tady kliknu na jedničku, kliknu na dvojku a vidíte, mám tam první čáru. No tak takhle můžu samozřejmě pokračovat. Dvojka, trojka je druhá čára. Trojka, čtyřka je další. Čtyřka, pětka je další. A pětka a jednička je další. Fajn, takže teď už máme obrys. A teď v dalším kroku tam budeme chtít nakreslit ty 4 odlehčovací otvory, to budou ty 4 kružnice, tady ty. A tady na tomhle obrázku vidíme, jaké jsou souřadnice středů těch 4 kružnic, ano, to jsou ty červené puntíky. Vidíme, že jsou po 50 mm, že 50, 100, 150 a 200. Průměr těch kružnic, jak si pamatujeme, je 30. Takže tady v Mentatu zase si budeme zadávat křivky a z těch křivek si vybereme tentokrát kružnici danou středem a poloměrem. No a tu kružnici přidáme. První kružnice má souřadnice 50, 25 a 0 a poloměr 15. Druhá má 150, 25 a 0. Poloměr 15, to je třetí, promiňte, druhá má 100, 25 a 0, poloměr 15, a čtvrtá má 200, 25 a 0, a poloměr 15. Tak, no, teď jsou tam všechny ty kružnice a máme tam přidáno i spoustu dalších bodů, to tam ten Mentat přidal automaticky, a protože ty body už nebudeme potřebovat, tak si je můžeme zase vypnout. Tady by nás jenom rušili. Takže zase View, Plot Control a tady to zaškrtávatko u pointu odškrtneme
dáme redraw, překreslí se nám to a už to mám bez čísel těch bodů. Mohly by nás třeba zajímat čísla křivek, takže tady vedle těch křivek, vedle těch curves, můžeme kliknout na settings, vyskočí nám zase nabídka, asi zase nám tady, tak, abych na ní dobře viděl. A můžu tady zaškrtnout labels a dát redraw, vidíme, že máme křivky očíslované. A každá křivka v Mentatu má i směr, takže můžu zaškrtnout directions, redraw. Pardon, teď musím dát regen, to není tak důležité. A vidíme, že ty křivky jsou i orientované. No, mě ty směry zase tak nezajímají, takže je tam zase vypnu. Fajn. Abychom mohli počítat metodou konečných prvků, musíme na našem modelu vytvořit síť. Abychom mohli tu síť udělat, musíme taky samozřejmě vědět, jaký typ úlohy tady řešíme. Tohle je rovinná úloha, takže v Mentatu se vrátíme sem a tady nahoře máme typ analýzy. Vidíte, že tam je defaultně napsáno 3D, ale my si teďka zapneme planární rovinnou analýzu. Tak, to nám potom ovlivní i nějaká nastavení v menu a tak podobně. No a teďka budeme vytvářet síť. Budeme vytvářet planární rovinou síť prvků. Ale je dobré té síti trošičku pomoct a proto je docela dobré říct, jak velké ty prvky asi budeme chtít. Takže klikneme tady na Curve Divisions. Což je volba, pomocí které předepisujeme, jak velké prvky vzniknou na těch jednotlivých hranách a od nich se potom bude odvíjet to síťování celého toho povrchu. Já bych teda tady mám vyzkoušeno v tenhle model, že tady je dobré zvolit si cílovou velikost prvku. Ano, místo number of divisions dáme, zvolíme target length. A tam je předvoleno 0,1, to je trošku málo, takže tam dáme například 3 mm, enter. Ale teď musíme určit, pro které křivky tyhle ty 3 mm jako cílový rozměr prvku vlastně platí. Klikneme tady na Apply Curve Divisions, aplikujeme a on se nás teďka ptá na seznam křivek, podívejte tady dole, na které budeme tuto velikost prvku aplikovat. My ho budeme aplikovat na všechny křivky, které tam máme, takže mohli bychom to tam nějak napsat, ale můžeme to taky vyřešit kliknutím tady na tenhle ten zelený čtverec. Tenhle ten zelený čtverec znamená vyber všechny existující křivky. Fajn. Klikl jsem na to a vidíte, že se nám připravili takovéhle hvězdičky, ty nám vlastně říkají, že takhle budou rozdělené na jednotlivé prvky ty hranice, ty křivky a při tom síťování té plochy vlastně se z těch prvků na hranicích bude vycházet. No, teďka si vybereme tady automesh, automatické síťování planární, rovinné. Zase si to někam musím posunout. No a to síťování, tady mám několik různých možností. Já si zvolím tato síťování čtyřúhelníky a trojúhelníky. Vidíte, že se mě ptá zase na seznam křivek. No jakých křivek? No to jsou křivky, které ohraničují tu síťovanou oblast. No, to jsou všechny naše křivky all existing a máme tam síť. Mohli bychom diskutovat o tom, jak ta síť je kvalitní nebo není, ale pro tenhle ten okamžik se s tohle sítí normálně spokojíme a prohlásíme ji za síť, která nám stačí a vyhovuje. Takže tady tenhle ten automesh už nebudeme potřebovat, můžeme ho zavřít. Už nebudeme ani potřebovat tady to dělení těch křivek, mohli bychom ho zavřít, ale zase se nám ta věc zpřehlední, když si smažeme tyhle ty červené hvězdičky, protože ty už nepotřebujeme, ta síť už je tam hotová, takže můžeme tady dát Clear Mesh Curve Divisions a smažeme to ze všech křivek a máme to zase o něco přehlednější ten model, ta síť už tam samozřejmě zůstává a teď můžeme tohle zavřít buď křížkem nebo pomocí oka. Fajn.
Takže teď máme hotovou síť a když tak na to přemýšlím, tak my už vlastně nebudeme ani tady zadávat žádné rozměry, ani žádný tvar, tak můžeme zavřít i tohle z toho okénko. OK. Takže máme takovýhle rovinný model, ale samozřejmě, že to je rovinný model, neznamená, že to nemá žádnou tloušťku. Takže my teďka musíme tady tomu modelu předepsat nějakou tloušťku. To jsou ty 2 mm tloušťky plechu. To uděláme ve druhé záložce. Promiňte, ve třetí záložce. Geometric properties. Geometrické vlastnosti. A dáme tady nová geometrická vlastnost a vybereme plane stress, rovinou napjatost. Protože pokud je to plechové žebro, tak v něm skutečně bude rovina napjatost. Vyskočí nám tady okénko. Si ho zase musím najít. No a tady to po nás chce tloušku. No tu tloušku máme 2, fajn. Ale pozor, tu tloušku my musíme něčemu přiřadit. Že jsme si definovali, že máme vlastnost tloušťka 2 mm, fajn. Ale tu tloušťku přiřadíme. A čemu tu tloušťku přiřadíme? No všem prvkům. Takže tady dáme add elements. A kterým elementům? Všem existujícím. OK. Takže najednou tady vidíme nějaké číslo, v mém případě 1242. To znamená, že tahle ta tloušťka geom 1, já ji označím TL2MM, pojmenuju. Takže ta tloušťka 2 mm je přiřazená 1242 prvkům. OK. Další věc, kterou musíme zadat, jsou samozřejmě vlastnosti materiálu. Vidíme, že to tady máme takhle srovnané v těch záložkách zleva doprava, takže přepneme se na materiál, vytvoříme nový materiál, standardní materiál. Ten standardní materiál můžeme pojmenovat třeba ocel. A tady zadáme jeho vlastnosti a protože počítáme v milimetrech, tak musíme v megapaskalech 2,1×10^5 megapaskalu a mi 0,3. Pozor, je to americký software, takže místo desetinných čárek zadáváme desetinné tečky. Hustotu tady nepotřebujeme, protože tam nebudeme mít ani gravitaci, ani žádnou dynamiku, takže hustota není důležitá. A tenhle ten materiál, který jsme teďka definovali, musíme zase přiřadit nějakému kusu toho modelu a v našem případě to přiřadíme elementům, všem prvkům, takže dáme add a vybereme all existing. OK. Takže teďka jsme tady ten materiál přiřadili všem prvkům. Vidíme, že se nám tady nalevo, tady v tom okně, rozrůstá ten strom toho modelu. Vidíte, že tam je geometrie tvořená 37 body a 9 křivkami, síť tvořená 14:1 uzlem a 12:42 elementy. Máme tam jednu geometrickou vlastnost, což je plane stress 2 mm a jeden materiál zvaný ocel. Budeme pokračovat dál. Tady kontakty tam žádné nebudou, protože žádné další tělesa tam nejsou. Toolbox, tam jsou různé věci, které nás teďka nezajímají, linky nás také nezajímají, počáteční podmínky bychom potřebovali v dynamice, ty nás taky teďka nezajímají, takže budeme potřebovat další položku boundary conditions, to jsou okrajové podmínky. Okrajové podmínky to jsou vlastně vazby a zatížení. Takže v první řadě budeme potřebovat vazbu, víme, že ten pravý konec toho žebra je připevněný k rámu, což prakticky znamená, že ty uzly na pravém konci jsou nepohyblivé. My si tady v první řadě můžeme tady napravo, tady tohle s tou položkou ty uzly zobrazit. Vidíte, že tady máme spoustu uzlů, každý ten čtvereček je jeden uzel té sítě. A teďka dáme novou boundary condition. A protože chceme nepohyblý fixed displacement, tak zvolíme fixed displacement samozřejmě. Objeví se nám takovéhle okénko. Tu vazbu můžeme nějak pojmenovat, třeba fix pro mě za mě. A v těch uzlech tady na té pravé straně toho žebra zakážeme posuv x,
posuv Y. Vidíte, že nám to tady umožňuje zakázat i rotaci okolo osy Z, ale protože je to rovinná úloha klasická, tak ta rotace tady nemá žádný smysl, o tom budeme mluvit na přednáškách, takže to můžeme a nemusíme zaškrtnout. Tím, že jsem to zaškrtl, tak se mi tady automaticky předepsala 0. Mohl bych tam předepsat nějaký jiný posuv, tím bych to s tím celým tělesem mohl pohnout. A teďka tyhle ty nulové posuvy předepíšu něčemu, a to uzlům. Uzlům, add, přidám uzly, a teď samozřejmě už nebudu vybírat všechny uzly, tím bych prostě to těleso úplně znehybnil, ale zajímají mě ty uzly tady na té pravé hraně, takže ty můžu takhle vybrat, patrně jenom ty uzly na té pravé hraně. Vidíte, že jsou vybrané, a teďka to musím potvrdit. A potvrzení toho vybraného seznamu udělám pravým tlačítkem myši, pravým, takže kliknu na pravé tlačítko myši. Vidíte, že se mi tady objevilo, že mám vybráno 18 uzlů a tady se mi ukázaly ty šipky, které ukazují, že tam jsou zakázané posuvy ve směru vodorovném a ve směru svislém. OK. Takže teď jsem takhle předepsal ty vazby, to vetknutí na tom pravém konci. Teďka budu předepisovat to spojité zatížení. Takže nové a bude to edge load. Ano, je to load po nějaké hraně. Edge load, označím ho QV, jak jsme zvyklí označovat spojité zatížení, a mám to zadané v newtonech na milimetr, takže vidíte, že tady z těch dvou typů zatížení tam síla na jednotku délky. Bude to tlak a máme tam, myslím, 4 newtony na milimetr, takže tam dáme 4. No a teďka, na co vlastně tenhle ten tlak působí? No a můžeme říct, že působí na tu horní křivku, takže vybereme tady Curls, Add a klikneme na tu horní křivku a pravým tlačítkem to potvrdíme. Pravým tlačítkem myši. Nakreslilo se nám tady ty šipky, OK, máme tam zatíženo. Takže teďka máme definovaný tvar, definovanou tloušťku, přiřazený materiál, máme tam vazbu i silové zatížení. No a to by mělo stačit k tomu, abychom dostali řešení. Tak, další záložku teďka vynecháme, tu si necháme na později, a další záložka je load case, nebo load cases. Load case je vlastně zatěžovací případ, jak to říct, ano? Nějaký případ zatěžování. My tady máme jeden jediný zatěžovací případ, je to kombinace vetknutí pravého konce a síly. No tak dobře, vytvoříme, dáme nový statický zatěžující load, nový statický load case. Já si tady najdu okénko. Ten load case se jmenuje LCase 1, pro mě za mě. A tady si můžeme vybrat, které z těch okrajových podmínek se v něm aplikují. Kliknu na to. A vidím, že tam je aplikovaný fix a spojité zatížení Q. To je jenom pro kontrolu, jo? Takže OK, v pořádku. To zatěžování může probíhat v nějakých krocích, ale v tomto případě, protože ta úloha je lineární a jednoduchá, tak budeme mít jenom jeden jediný zatěžovací krok. Takže místo tady, abychom měli tady 50 zatěžovacích kroků, tak tady dáme jeden jediný, místo té 50 těch počtů stepů napíšeme jeden jediný zatěžovací krok a potvrdíme to. Takže máme zatěžování, zatěžující případ, vlastně to mi združí ta zatížení. No a nakonec připravíme job a dáme nový strukturální job. Zase si to okénko šoupnu, kam potřebuju. Nový strukturální job. A vidíme, tady máme připravené různé ty load casey, v tomhle případně jeden jediný. Klikneme na něj, tím ho dáme mezi ty vybrané, které chceme řešit. No a budeme řešit tu naši úlohu a v našem případě budeme dělat lineární elastickou analýzu, takže tady to zaškrtnu. OK. Teď by ta úloha měla být připravená, já si ji teďka uložím a udělám check, to je kontrola.
found 0 errors and 0 warnings. To znamená, že to je v pořádku. Job check complete. Ano. Můžeme tedy kliknout na run. Tím ten job připravený budeme spouštět. Objeví se nám nové okénko, ve kterém ten výpočet můžeme spustit. Je dobré si ten model nejdřív uložit a pak dáme submit, tím ten výpočet spustíme. Teďka se někde na pozadí volá Mark, řešič, a výpočet nám bleskově proběhl. A tady dole se nám objevil exit number 3004. Exit number 3004 to je jakýsi svatý grál všech řešení v Mentatu. To je úspěšné řešení. Fajn. Takže co to znamená? Proběhlo nám řešení a někde v nějakém souboru jsou zapsané výsledky. Ty výsledky jsou zapsané v takzvaném postfile. My tady teďka uděláme to, že tady dole si klikneme na Open Binary Postfile, to znamená, že se otevřeme ten postfile, to je ten soubor s těmi výsledky, a už nebudeme v tom prostředí tady, v kterém jsme byli doteďka, kde jsme zadávali ten model, ale budeme v prostředí, kde budeme dělat postprocessing, kde si budeme prohlížet výsledky. Takže kliknu na Open Binary Postfile, ten se mi načetl. Pořád se mi tady zobrazují ty uzly, já vypnu zobrazování těch uzlů, aby to vypadalo hezčeji. Trošku si to můžu zvětšit. A objevilo se mi tady okénko, které se jmenuje Model Plot Results. Takže vidíme, já si tady můžu zobrazit nějaké skalární veličiny, nějaké vektorové veličiny a dokonce nějaké tenzorové veličiny. Takže začneme skalárními veličinami. Dáme místo off, zvolíme Contour Bands. A vidíme, že tady máme předdefinovaný displacement x, to znamená tohleto, co vidíme teďka před sebou, je xový posuv jednotlivých částí toho našeho modelu. Xový posuv, to je vodorovný. No, vidíme, že ten xový posuv je v nějakých setinách milimetrů, to asi není tak zajímavé. Klikneme tady na tlačítko Scalar a objeví se nám seznam veličin, které si můžeme zobrazit. Vidíme, že to je xový posuv, nebo si můžeme zobrazit ypsilonový posuv, nebo tady třeba celkový posuv, displacement. Fajn. Vidíme, že ten posuv největší je 5,7 x 10 na minus prvou, tedy 0,57 mm. Nebo si můžeme zobrazit tady vektorové veličiny. Tohle to jsou vektory posuvů. Vidíme, jak ty vektory posuvů vypadají. A no, je to vlastně zobrazení trošku jiné než to předchozí. Zajímavé je, že tady nemáme napětí. No, to je totiž proto, že defaultním řešením metody konečných prvků jsou pouze posuvy uzlů. A my jsme nevyžádali, nechtěli po Mentatu, aby nám do těch výsledků zapsal něco jiného než posuvy. Takže nám tam prostě zapsal opravdu jenom to, co běžně řeší, a to jsou právě ty posuvy. Takže my se teďka musíme vrátit zpátky a říct mu, že chceme do toho výpočtu promítnout ty napětí, protože to nás zajímá samozřejmě dost. Takže pozavíráme tady ta okénka a vrátíme se do toho modelu. Ale pozor, teďka před sebou nemáme ten model, ale máme před sebou ten soubor z výsledky, ten postfile otevřený. Přestože to prostředí vypadá vlastně pořád stejně, že jo, skoro stejně, tak teďka děláme postprocessing. Že jo. My se musíme vrátit z toho postprocessingu do preprocessingu, do toho modelu. Musíme zavřít ten postfile, upravit ten model a znova spustit výpočet tak, aby se nám v něm opěvilo to napětí. Takže tady tohle s tou ikonou, s tím červeným křížkem, uzavřeme ten postfile a vrátíme se zpátky do toho modelu. Tak. Teďka jsme v tom modelu. Otevřeme tady ten náš job. Poklepeme na to dvakrát. A tady si můžeme kliknout na Job Results. To jsme předtím neudělali. A
vidíme, že si tady můžeme ze všech těch, ze spousty různých výsledků zaškrtnout stres, napětí, OK. Můžeme znovu spustit run, znovu model uložit a spustit a nechat ho znova vypočítat. Máme hotovo, opět 3004. Otevřeme postfile. A teď si mezi těmi skalárními veličinami, jak vidíte, ten seznam těch skalárních veličin, které si můžeme prohlédnout, je mnohem víc. Zapneme ekvivalentní napětí, klikneme na contour bands a vidíme tady rozložení ekvivalentního napětí v tom našem žebru. Tady nahoře si můžeme třeba zaškrtnout min-max on model. Vidíme, že největší ekvivalentní napětí je tady v tomhle rohu 1,9 x 10 na druhou, čili nějakých 190 megapaskalů a nejmenší je tady nějaká desetinka, to je vlastně prakticky nula. Že? Vidíme, že si můžeme už teďka, protože máme napětí, tak tady máme třeba první velikost prvního hlavního napětí, druhého, třetího, smykové napětí, nebo ano, je to tak, a tak podobně. Takže tady těch vlastností máme poměrně dost. Tak, takže tím jsme se propočítali k takovému základnímu výsledku a to by jako první úloha, první ukázka toho, co v Mentatu můžeme udělat, asi mohlo stačit. Děkuju za pozornost.